Hledáte způsob, jak snadno a rychle udělat daily? Nebo jak z vytěžit co nejvíc? Tak to jste na správném místě. Jmenuji a v dnešním videu z Guild Wars 2 se podíváme na daily. Co to je, jak rychle a efektivně ji splnit, jak získat co nejvíc goldů, surovin a mnoho dalšího? Začneme tím, co to daily vůbec je. Jedná se o sadu 12 achievementů, které se každý den resetují a to v jednu nebo ve dvě ráno, podle toho jestli je zrovna letní nebo zimní čas. Daily najdete v Achievement panelu hned na prvním místě. Dělí se do třech kategorií. PvE, PvP a World versus World. PvE poznáte podle ikony hvězdičky, PvP podle skřížených mečů a World versus World podle ikony věžičky. Daily Achievementy nejsou každý den stejné, náhodně se generují s téměř 200 různých možností. Díky tomu se daily nestane tak snadno rutinní a bezmyšlenková záležitost, jako je tomu u jiných her. A říkáte si, co je na Daily tak zajímavého? Proč byste měli vůbec dělat? Když pomineme 10 achievement pointů pro achievement huntry, tak je to sladká odměna dvou goldů, což v Guild Wars 2 ekonomice je docela slušná částka. K tomu všemu dostanete bať už 3 spirit a další suroviny podle toho, jaké daily achievementy jste splnili. Zní to dobře? To si pište! Jak tedy rychle splnit daily, abyste si pěkně vydělali a mohli se věnovat dalším aktivitám? Klíčové je vybrat si správné daily achievementy, které jsou lukrativní a zároveň snadné na splnění. K tomu vědět správná místa, kde se dají splnit a máte recept na rychlou a snadnou daily. Ke splnění daily a získání odměny vám stačí splnit pouze 3 z 12 achievementů, ale nikdo vám nebrání splnit všechny. Za každý daily achievement dostanete box odměnou. Věci na crafting, XP scrolly, potky, běhnu dungeonu, karmu a mnoho dalšího. Co možná někteří začáteční hráči neví je, že stačí splnit tři jakékoliv daily achievementy, nehledě na jejich kategorii. Můžete udělat jeden achievement PvE, druhý PvP a třetí třeba ve World vs. World. Záleží na vás, co vám lépe vyhovuje. Ale dejte si pozor na omezení daily achievementu. Některé achievementy jako třeba Daily Gather nebo Vista mají vždy specifikáno, v jakých mapách se mají plnit. Obtíže z daily achievementu se může lišit v závislosti na vašem zaměření. Jestli jete pouze PvP, možná pro vás bude naší PvP dailyny. Pokud jete pouze PvE a máte proskoumaný celý svět, bude se vám snadno pohybovat po světě. No ale taky samozřejmě záleží na vaší preferenci. Já vám dám svůj list, který většinu z vás dovede dokončit daily. Není nějak náročný, stačí pár waypointů, udělat pár PvPček a celkově je to poměrně jednoduchý. Nejlepším daily achievementem je Daily Mystic Forger, pokud tento achievement uvidíte ve svém listu, okamžitě udělejte, protože se jedná opravdu o ten nejlepší a nejvýdělejší achievement. Lze udělat snadno tím, že hodíte jakékoliv čtyři itemy stejné rarity do Mystic Forge, například v Lion's Arch. Stačí ty nejobyčejnější zelené nebo modré věci a máte hotovo. Není, že toto část je lehká, ale zároveň dostanete jako odměnu Mystic Coin, který má na trading postu poměrně velkou hodnotu. Co se ostatních jednoduchých daily achievementů týče, pojďme postupně. PvE kategorii vyhlížíte Daily Vista Viewer a Daily Gatherer. Na Vistu to je jednoduchý, stačí se pojet na jakékoliv Vistu, která splňuje požadavky dané dailyny. Vlastně ani to ne, stačí jenom aktivovat a pohled z Visty můžete zrušit klávesou Escape. Daily Gatherer je obecné označení pro sbírání kytíček, dřeva i oru. Musíte se vždycky podívat, co konkrétně máte udělat, jestli sebrat chytku, dřevo nebo or, a ještě se podívat, v jaký mapě to máte udělat. Většinou se to dělí na Ascalon, džungli, Maguma džungli, Krajtu nebo Shiver Peaks. Odměnou z této achievementu jsou další suroviny, které můžete prodat nebo si je schovat pro další crafting. Pokud budete mít za úkol sebrat suroviny v Crystal Desert nebo Maguma Jungle, může vám pomoct vaše gilda. Gildy si mohou do gildy umístit tzv. syntetizéry. Takové těžící noudy, které jsou na jednom místě a můžete je těžit každý den. Ty se také počítají do progresu. To samé platí o vaší home instanci. Pokud v home instanci máte nějaké věci na těžení, může vám to usnadnit práci. Tyhle tři jsou v PvE kategorii nejjednodušší a pokud se, se zvolíte udělat, budete mít za chvilku hotovo. No a pokračujeme na PvP kategorii. Zde existuje skvělý trik. Existují tzv. PvP farmy. Ve vyhledávání najdete vždy podle klíčového slova farm. Většina farm se odehrává na mapě Skyhammer a platí pravidlo, že modrý tým vždy vyhrává a červený se nechává farmit. Hráči se pak prostřídají a všichni jsou spokojení. Existují dva typy farm: zabíjecí a zabírací. V zabíjecí červení se skočí dolů ze spavnu a nechají se zabít. Jednoduché. U zabíracích se oba dva týmy sejdou u bodu B a na střídečku jej zabírají. Pomocí těchto farem můžete snadno udělat následující PvP daily achievementy. Player kills, rank points, top stats a reward earner. U player kills je to poměrně jednoduché. Stačí zabít pár hráčů. Ale jde si pozor, abyste byli v modrém týmu, abyste neporučili nějaká pravidla. Rank pointy stačí být trošku aktivní, a za jednu hru, za jednu farmu máte hotovo. Top stars stačí být v něčem nejlepším. Tuto část je nejlepší být asi v červeném týmu a párkrát healnout skupinku lidí. A máte hotovo. A poslední a zároveň jeden z nejlepších deadliftmentů je PvP Reward R. Tuto část dostanete, pokud dostanete nějaké odměny v PvP. To můžete buď hraním, anebo pomocí potek použit of PvP reward. Na získání odměny vám stačí pouze dvě potky. Tyto lahvičky získáte zaplnění právě PvP Daily. Pokud si budete šetřit, za chvilku jich v inventáři budete mít několik a ani nebudete muset chodit do PvP. Jen použijte dvě lahvičky a budete mít splněno. A poslední kategorie je Word versus Word. Pro lidi, kteří nemusí tento mod se úkoly zdají obtížné, ale ve nejsou. Nejvíce vás zajímají achievementy Big Spender a Master of Monuments. U Big Spender stačí vlíct do World versus World, najít prvního obchodníka hned na začátku, a koupit u mě nějaký bordel v hodnotě 25 Badges of Honor. Pokud Badges of Honor nemáte, nevadí. Chvilku běžte za komendrem, udělejte jiné daily achievementy z stejné kategorie a budete toho mít ranec. Osobně kupuji vždy 5x beranidlo za 30 Badges of Honor. Dalším středním cílem je pro vás Master of Monuments. Vlezete do jakékoliv mapy, která nese označení Alpine Borderlands. Tam si vedejte na střed, kde se nachází 4 runy. Stačí jednu zabrat a máte hotovo většinou runy nikdo nehlídá a cestou nikoho nepotkáte, takže za pár vteřin máte hotovo. Tak to byl vyčerpávající list snadných daily achievementů, jak jsem říkal, ne každý mu to může líbit, někteří mohou nesouhlasit, anebo si najít svůj vlastní způsob plnění, fantazie se mezi nekladou. Rozhodně daily nedělejte, můžete se tak pěkně přivydělat a ještě získat nějaké další suroviny na crafting. Pokud by vám klasická daily nestačila, můžete plnit i speciální daily, ty se nachází přímo pod tou klasickou. Pro každou novou mapu je zvlášť extra záložka, ale tam už nečekejte peněžní odměnu, pouze je nějaké klíčky a měnu dané mapy. V popisku pod videem máte mapu, kde se nachází snadné přístupy pro visty, kytičky, stromy a óry. Je to sice starší mapka, přece je to pár let, co jsem ji dělal, ale je stále aktuální, jen se v ní nenechází Crystal Desert. Pokud budete mít zájem, můžu dělat ještě další video, kde jednotlivá místa ukážu, včetně waypointů a všechno to projdu. Pokud se vám tento návod líbil, oceňte ho lajkem nebo napište jaký koment, co byste rádi viděli příště. Také nezapomeňte na náš Discord a Facebook, kde postujeme pravidelné updaty. A pokud jsi fan Dark Guild přidej se do československé skupiny na Facebooku. Mějte se pěkně a uvidíme se příště. Ahoj!